Takže já vás zdravím, jméno Vizi a chtěl bych vás přivítat do nového videa. Toto video je druhé na mém kanále a bude to zase tutoriál. Dnes to bude tutoriál třeba jak někomu zjistit na Facebooku, já jsem třeba v sobě, když jste ho zapomněli a on tam je jako takhle zobrazený jako uložený a chce zajít na jiný komp a chce to zjistit. Takže já se namotal třeba jako blbost a heslo nějaký tam třeba dáme nějaký jednoduchý. Jo, no a tak, takže napíše si tam, jako to heslo, jak tam bude, tak dáte kontrolovat prvek. Naběhne. Jo, a teď vám tady vyběhne tady ten dole. Musíte kouknout jako vedle toho passwordu. A máte tady input type, takže na to kliknete pravým, dáte edit attribute. No, password vymažete a napíšete tam text a dáte enter. Vidíte a heslo máte zobrazené. Je to fakt lehký, možná to půjde třeba i u seznamu. Zkusíme to třeba na e-mailu. Uvidíte na e-mailu a tenkrát to se nezničí tymí. No. Takže si zkusíme tady dělat nějakou plénem. To zase klikneme spravím, zkontrolovat první. Počkáme. Není tady. Tady. Text. Enter. A máte ještě heslo. Takže já doufám, že se vám tento tutoriál líbil, pomůže vám hlavně. Dávejte lajky, odběry a já se vám naučím u dalšího tutoriálu, videa, let's play, věcí se vám naučím a čau.